To je ono. Parádní. A běž sem, Fando, jedem. Pojď, jedem. Arteme, mně přišlo, že jsi zastavil zbytečně. Jo? Jeď skrz tu skládku dál. A běž sem na ten, na tu značku, Artiom, jo? Jedem, pojď. Hezký Luky, ne? Kluci, zkusíte to bez narážeče chvíli. Neměli byste strach? Tak si vemte balony a jdem. Ne?